Jesus von Welt. Co je svědomí, nikdo o tom neví, ale všichni běží ku nám, ty jsi skoro první, za všechno si můžeš, zase jenom sám. Možná, že jsi smyslel, že budeš u těch lepších, jak jsi na to přišel, kdo je víc a kdo je míň. Den už zase děláš pro ty všechny, co ti mají vládnou, jak jsi sám přál. No tak se pak nedip, až najdeš za rok doma krásnej dopis světou, buď to sama nebo nic. Něco prožít a něco mít, teď už můžeš jenom sloužit, nebo jak sám chceš.